Ahoj, já vás vítám u dalšího Let's Play Medicopter 117 a jdeme na to. Takže Připrav se na novou úraz misi. při plavání, budeme potřebovat záchranný kruh, potom si to můžete přečíst, já to nebudu déle zdržovat a jdeme na to. Motor zapnout. Já teda nevím, doufám, že tam není slyšet ta hudba, protože tady někdo pouští hudbu vlastně. Tak snad to přeřve ta helikoptéra, že to nebude slyšet. Ještě jedna mise, protože máme 14 minut na to, takže určitě ještě něco nám dají. Ano, pozornová oběť, podné rány, starší muž, takže poletíme dál teda. Je to 11,5 km. Jo. To je někdy docela citlivý ta helikoptéra, takže se omlouvám za to, když uvidíte, že mě nějak přelítne nebo něco. Thank you.
takže jsme dosaženi. Končená, super. Takže já počkám, než se nám vypne vrtulník. Tak. A jdeme zpátky teda, no a tímhle zase Let's Play končí, no a uvidíme se u dalšího dílu. Nevím teda, jestli bude zítra ten další díl, napsal jsem průběžně v celém týdnu, ne každý týden, den v týdnu, jo. Takže uvidíme, jak mi vyjde čas, jak bude nálada a hlavně, co se bude dít. Takže zatím, ahoj.